Není to med, od doby co svět tu stojí, občas studenej jak led, ovšem led modřiny rychlej zhojí. Co dnes po ruce máš hned, dřív zdálo se být tak nemožný, událostí dnešního dne sled, samozřejmostí zrychlený. Zrychlený. Nestíháme tak moc vnímat, chceš-li, uvedu příklad chvíle, kterou začala ta lesonga, je za tebou. Máme dar vstát a životem utíkat, vděční, že sami vzduch můžem dýchat, hledat v síle okamžiku přítomnost, být sami sebou, být sami sebou. Dokud vítr vane, jsme jen jednou z mnoha entit, která netuší, co zítra se stane. Vzácná však jak meteorit. Jak meteorit.